Tak a teď už můžeme konečně přejít k bodu dotazy, podněty a připomínky. Budu postupně číst. Bod za prvé pan Stefan, adresováno mně a panu Urbánkovi. Text dotazu v příloze, příloha je 1¼ stránky. Zasílám dotaz, který se mi nevejde do formuláře, nemohu přijít na zastupitelstvo dne 19.4., takže to ještě je zminula, neboť mi termín zasedání zastupitelstva koliduje s jinou pracovní záležitostí. Dotaz se týká polifunkčního domu Chodov při Blažické ulice. Komise při prostatistické územní plánování přijala usnesení 5. ledna 2017, jak má dům vypadat. Toto usnesení na svém zasedání dne 24. dubna změnilo vedení městské části Praha 11. Bude mu odpovězeno písemně. Vojka je dotaz paní doktorky Zelenkové, je adresován kolegovi Urbánkovi. Jak se městská část Praha 11 bude účastnit na strategii adaptace hlavního města Prahy na klimatickou změnu schválenou radou hlavního města Prahy 19.7.2017? Jakým způsobem bude uplatňovat specifické cíle adaptační strategie, zejména 1, 2 a 5 na území městské části Praha 11. Jak se městská část Praha 11 zasadí o něco strategie v rámci projednávání metropolitního územního plánu. Písemně. Ano, písemně. Paní doktorka Zelenková na pana Lukeše, žádám o specifikaci v důvodové zprávě vyčíslení pohledávky společnosti Monáda na částku 661 349,50 předložené na jednání zastupitelstva dne 19.4.2018. K čemu konkrétně společnost Monáda SRO nárokuje pohledávku, v čem specia spočívá nároková náhrada škody. Písemně. Bod 4. Opět paní doktorka Zelenková, opět na kolegu Urbánka. Žádám o specifikaci a uplatnění regulativu platného územního plánu stabilizovaného území a jeho aplikaci na území jiného města Prahy 11. Bod 5 od pana Josefa Zlámala, adresován je životnímu prostředí a sportu. Provozní doba hřiště Křejpského. Tak asi je tady někdo, kdo by chtěl odpovědět rovnou, asi teda písemně. Pan Lukáš se pokusí. Já to zkusím asi rovnou. Tam jde o to, že ta provozní doba, jestli se nepletu, tak tam šlo o to, že jste chtěli tu provozní dobu nějakým způsobem rozšířit. Nicméně asi před rokem tam byl velký problém s těmi místními obyvateli, kteří chtěli tu provozní dobu toho sportovního hřiště naopak zkrátit, protože to hřiště umístěno mezi baráky a do pozdních večerních hodin tam probíhaly nějaký sportovní hry a byl s tím docela velký problém. Takže teď je, tuším, ta provozní doba, jestli se nepletu, do 7 hodin večera a je to tak akorát, co je možný dosáhnout. Dobře, děkuji. Dalším dotazujícím se je pan Kulhánek, je to na kolegu Urbánka. Dne 21.3.2018 na výboru pro územní rozvoj a životní prostředí bylo přijato usnesení k záměru zdravotnického zařízení a domov pro osoby se zdravotním postižením, že výbor doporučuje další projednání záměru s obyvateli okolních nemovitostí. Rád bych se zeptal, zda radnice v součinnosti s investorem plánuje toto setkání s dotčenými občany, kdy a zda radnici zajímá názor občanů vlastníků dotčených nemovitostí. Ještě předtím, než za
než záměr bude projednán v radě městské části. Otazník. Asi písemně odpoví písemně. Pod 7 je od pana Vašička na radu. Můžete jako rada garantovat, že v objektu Twin Opatov, to znamená teda v tom bílém hotelu, budou sociální byty pouze pro občany Prahy 11 a že nebude Twin Opatov spádová ubytovna pro lidi z ostatních městských částí. Nechceme sociálně vyloučenou lokalitu. Dobře, odpovíme písemně. Písně, prosím, nás to zajímá. A Ladislav Kovor. Jako myslím, že všechny zastupitele i občany zajímá, co se bude dít s hotelem Opatov. Jistě konzultujete s magistrátem a můžete to tady říct. Bude to odpovězeno, já v tuto chvíli nemám dostatek informací, neexistuje žádná oficiální třeba dokumentace nebo cokoliv, co bude s tím hotelem. Kruďte si hlavou na zastupitelstvu hlavního města Prahy a ne tady, pane senátore. Tady od pana senátora je tady samozřejmě také dotaz, tentokrát na kolegu Freje. Ten dotaz zní, termíny KDŽS Milíčov, rád bych se zúčastnil ústně. Takže prosím pana kolegu Freje se na to odpovědět, jestli by měl. Prosím. Samozřejmě odpověď. Co se týče datumů, aby to nefunguje. Co se týče datumů jednotlivých kontrolních dnů, je to jednoduché, protože se konají každý čtvrtek od 13.30. Sraz všech zúčastněných je před tělocvičnou. Někdy bývá, když bývá nějaký svátek, tak bývá výjimka, ale to je málo, kdy to se stalo taky, myslím, jednou nebo dvakrát. Co se týče vaší účasti, můžu říct jenom to, není to veřejné jednání. Myslím, že doplně by to mohl pan magister Tišnoda. Pešta, odborný starosty, kontrolní dny jsou účastní zástupce investora, zástupce stavebníka, technický dozor, zástupce investora, čili městské části určuje, městská část, čili chodí tam ten, kdo je pověřen tou městskou částí, nikdo jiný další. Z titulu černá zastupitelstva není právo zastupovat městskou část na kontrolní dny. A asi bude rozhodovat stavby vedoucí nebo dozor, nebo ten, koho si na stavbu pustí. A to není člověk od nás, že jo, takže takhle. Pan Zláma má technickou. Opravdu bych pana Lukeše, není možné, když tam děti hrají míčové hry, aby je tam zamkli a potom to řešila policie. 6:30, to není možné a ten provoz v létě 7 hodin, to je teda, děti jsou ve škole do 4 hodin nebo do kolika, potom si dávnou kliku zašutat a 6:30 se dodal, že policie potom hledala z práce, protože to zamknul nějaký malý hoch. A policie přišla, museli děti vysvobozovat, aby se dostali z hřiště ven. Tak to nejde, rodiče tam hřištěli a děti ještě víc, že takhle by se to nemělo provozovat. Děkuji. Petr Lukeš na to chce odpovědět. Já samozřejmě takhle na tom jednom případu vím a je to jednotlivý případ, který se stál, právce se za to pokud jim omluvil. A ta doba do těch 7 hodin toho provozu, ta platí a s tím asi těžko hneme. Jo, takže aby se to prodlužovalo někdy do 8 hodiny, jak z něho požadavek, tak to prostě není možný. Protože bude umožněno sportování teda několika jedincům do 8 hodin a následkem toho další 3 baráky, které jsou tam v okolí, tak si budou stěžovat na to, že tam je provoz do 8 hodin. Takže prostě tohle to nebude. Pan Štiler.
Štyhle Hnutí pro Prahu 11. Já jsem tedy jaksi nestih do začátku bodu interpelaci, tak bych ji chtěl přečíst a dám vám ji a nic víc. Vzešlo to z našich setkávání s obyvatelem, kde si obyvatelé z Bajkonuru stěžovali a ptají se, co budete dělat s několik let zavřeným stánkem pod otíkovou lávkou, kde močí cestující nočních autobusů a leží na něm chcíplý holuby. Předám vám to písemně. A prosím písemnou odpověď. Děkuji. A je to na koho adresováno? Na vás, pane starosto. Na mě, děkuji. Tím pádem jsme skončili program dnešního zastupitelstva, tak ještě závěrečná rekapitulace. Prosím návrhový výbor, aby nám přečetl, kolik bylo přijato usnesení. Za toto zastupitelstvo jsme také přijali 41 usnesení. Děkuji. Dnes bylo přítomno průběžně 33 členů zastupitelstva, 6 bylo omluveno, 6 neomluveno. A v tuto chvíli tedy končím 37. zasedání našeho zastupitelstva, 38. bude za 14 dní. Že spíš odborně, že to ostatní je spíš po těch občanů, ale takové ty záležitosti, kde bylo třeba vyšťávná přestrojovce. Vyšťávná přestrojovce.